Není to asi jednoduchý, protože těch pokusů o to stát se fotbalovým manažerem, agentem už jsme jenom v České republice zaznamenali spoustu a málo komu se opravdu podařilo prosadit jako tobě. Spočítali bychom je asi na prstech jedné ruky, co se týká toho českého rybníčku. Takže kde hledat tu příčinu toho, že tobě se podařilo prorazit? To jsem šikovnej. Ne, protože jsem tomu prostě obětoval ten čas a to ty ostatní prostě neudělali. Jo? Měl jsem na začátku i štěstí to, že se mnou šli na tu dobu jako zajímavý jména, velký jména, Tomáš Sivok, Tomáš Nešli, Zdeněk Grigera. No a to je právě zajímavý, jak jsi je získal do toho svého portfolia, jako v tu dobu ještě neznámej začátečník nebo na Prahu té kariéry sportovního agenta, protože to je asi to nejtěžší, že jo, ten rozjezd. Jak přesvědčit ty už známý jména, aby odešli od renomovaného agenta k začínajícím? Musím říct, že zas jako takový přesvědčování to nebylo, že prostě to přišlo jako samovolně, bez žádných velkých prosení, tlačení, žádný, prostě to prostě tak jako přišlo samovolně. Samozřejmě kluci věděli, že, což byla další moje výhoda, že jsem měl za sebou toho Mína, který si mě nějakým způsobem už v té době jako oblíbil, který mi taky jako pomohl na začátku. A věděli, že prostě když si mě oblíbil on, tak jako to není náhoda. A do toho jako i tenkrát díky Mínovi jsme absolvovali jako i dovolenou s Pavlem Nedvědem jako dohromady ve třech. A samozřejmě tyhle ty všechny kroky mi jako pomohly tomu, že ty kluci potom samovolně přešli nebo chtěli být se mnou. Jo, to je spíš jako otázka pro ně, než abych to já zodpověděl. Jo. Takže samozřejmě tyhle ty kluci mi strašně moc pomohli a jsem jim za to vděčný a celý život jako budu. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z české uličky na O2 TV Sport.